Dobrý vážení přátelé, vítám vás u dalšího Fallout Shelteru. Pochopitelně Val 209, ale já jsem tady s Englundem přímo v misi s jeho papouchem a vyrážíme přímo vpřed. Máme eliminovat zlé Overseers. A jsou tady nějací zlí obyvatelé. Nejsem agent, mám úplně obyčejný obličej. Úplně obyčejný englundiácký obličej. Jo. Ale jdou po mně neskutečným způsobem. Tak. Borci nás útočí, ženy padají k zemi. Proč mají meče jenom? To je zvláštní, nějaké kamenné meče. Co to je? Co to je za podivnou společnost? Já si ale rozhodně musím vzít Steampeak. A my budeme mít level, budeme mít levelík, takže klídek s tím léčením. Dobře, dobře, tohle to půjde, si myslím. Samé peňauze, spacák, kolik my už máme spacáků, to je neuvěřitelné. Ještě to nebyl level, to snad ne. Jak je to velké, poměrně dost, na to, že máme jenom jednoho človíčka sebou. Tak tohle nevypadá na jednoduchou práci. Zítra dneska dáme hned dva questy, které jsme rozjeli včera, a jedním z nich je právě Englundova dlouhá cesta. Doufám, že to přežije chlapec. Dostali jsme nejspíš stejnou zbraní, kterou máme u sebe. Ne, to je menší, to je pistol pouze. S poškozením 11. Tak tady nikdo naštěstí není, ale máme tady skříňku s fotoaparátem, který určitě využijeme při svých cestách divočinou, kde budeme fotit ty zničené krátery. Ježišmarja, škorpíci. Tak tohle nebylo domluveno s režisérem. Tak to nevím, asi bude maličko problém. Možná jsem si měl vzít nějakou lepší zbraň. Ale chyba mi se člověk, co? Chyba mi se člověk učí. Tak to nevypadá dobře, přátelé. Chtěl by to kritický. Ale ne na nás, prosím, děkuji. Proč ho nezabil? Proč? Jeden bod života. Tak 4 stimpaky jsem použil na tuhle tu hezkou dvojici. Chudák papouk ten úplně šílí. To bude tát ještě hodně dlouho, než ho udláme. 5. stimpak v tomhle souboji. To možné, předtím tam ty škorpioni padaly, ale je pravda, že jsme měli lepší zbraně. Možná o dobrých 5-6 bodů. Kritičáček, pojď. Oh, naštěstí padl, už jsem myslel, že to bude málo. Tak, přineslo nám to pouze zátky a 2 steampaky, aspoň že tak. Tak další kousek. My stále nemáme level, jak je to možné? Není snad level 50. level maximum? To by bylo nehezké, já s tím docela počítám. Mohli bychom tady najít nějakou lepší zbraň. Další steampak. Tak tohle jsem asi lehoulince podcenil, ale dělat se mi to znovu rozhodně nechce.
Tam by z něj padlo aspoň 8 steampaků. Papuch makej. Klovni zobákem do toho obraného krunýře, tohoto radioaktivního škorpiona. Ne, on zmizel, já chci steampaky. Okamžitě steampaky. Máme nějaké? Zkusím lo siento, no hablo inglés. Cabron, tak to jsme asi nedali. Ježiš, proč máš takový útok? Proč? Kolik máme? 12 impaků. To potkáme kolik? 3 škorpiony a je po nás. Ježiš, on jak mě vždycky zasáhne tím kamenným mečem. Tak další padlo, další vojačisko padlo. A co tato... ajtěčka? My jsme se vlastně mohli lépe vybavit. A máme tady dalšího Frostyho. Frosty Englund. Tady je 60 výtahů na jednom místě. Tak to jsme asi skončili. A to je Wes Inmu v dobré kondici, přátelé. Myslím tím speciál. Kritický, tak to je ono. A hned další. Pojď, kritický, to dokážeš. Šetři ty steampaky, kritický, prosím. Halo, je tam někdo nahoře? Jestli ne, tak mě je to jedno. Další steamp, kolik máme ještě? Ještě 8, takže dva škorpioni a papa. Ještě nám zmizeli, takže žádný lud z nich, dobře. Dva steampaky jsou ale strašně málo. Strašně málo. Další příjemná partička. Jasně, dobře, dobře, dobře. Mě rozdováděli. Všichni mají ty krásné brokovnice. Kolik tam šlo vlastně vůbec nábojů do téhle brokovnice? Pamatuje si to někdo? Pětkrát. Tak poslední, prosím, tak. Není o malinko lepší? 17 až 18, aspoň něco. Tak, vždycky to pojím špatně, to je pěkné. Poměr jedna kuce mi nekompromisní. Posledních 9 steampaků, přátelé. Posledních 8.
Jedno je jisté, v téhle misi něco vynecháme, protože nerad bych zemřel a celé to dělal znovu. Jsi dead, holka, jsi dead? Teď bych radši ty steampaky. Tady se objeví tři škorpioni. No tohle by relativně šlo. Trošku přiblížím, ať máte pohled na tento lítý boj. Ať mě ničí ale neskutečným způsobem. Jaký máte level, hoši? Tak, ještě jednou malinko, jen tak na chuť. Brokovnice, která rozhodně není silnější než to, co máme. A nějak tady není nic v této obrovské místnosti. Tak to rozhodně. Takže musíme tady ještě do spodních pater. Ale nevím, jestli to přežijeme. Mike! Aha, tak ty ani nečekali na nic. Další steampáček. Tady v té bedně, jestli nebude 15 impaků, tak nehraju. Kritický na téměr zabitého nepřítele. Zvláštní, jak ty zbraně ubírají. Tenhle ten meč bych asi chtěl. Jednou. Tak je naprosto zjevné, že 50. level je maximum, který ze svých osadníků můžeme vyprodukovat. Tak. A teďka škorp... Všichni v pyžámcích pěkně. A že by? Kdybychom to ustáli. Bez boje. Jo, počkat, tady ještě jedna bedívečka. A dva steampíky, dobře. Ne, co to bude? Co to bude? Štěstí krtkoprasáci. A já půjdu možná sem dolů. Co tady? Cože? Jaký máte útok? Neříkám, že mám nejsilnější kostýmek na sobě, ale... Byli jsme na tom i hůř. Nevím, jestli jsou léky obyčejně v kancelářských skříňkách, ale doufám, že ano. Raduej. Dva steampíky, dobře. Hned si jeden šoupneme. Pořád si držíme na 8, to je fajn. Prázdná místnost. Když mikroskop mě moc nerozdováděl a... Tak co bude tady? Aha. Už bychom relativně mohli přežít. Well. No jo no.
Máme tady bosíka, ale jdeme rovnou do něj a to bychom se mohli teoreticky přežít. 8 steampaků je připravených. Kritické jsou také doufám připravené. Ta bomba nám naštěstí zase tolik neubrala. První steampak, máme jich 7. Napínačka, ale boss už je téměř smrtev. Výborně, tak tohle to byl základní krok. 6 impaků, my jsme si možná mohli dovolit zajít ještě sem. Když je to pochopitelně risk. Tak a poslední Ninja. Kritický, kritický, já mám nejradši. Jo, ten vůbec, ten téměř neubírá. A máme další zvěrátko do našeho vaultu. Já bych tu nožku tady rád sebral. Věnuka koli. Yep. A jdeme se podívat tady ještě sem. A projdeme 2-3 místnosti. Pyžamáky necháme na pokoji. Jo, jinak jsme to prošli všechno, vypadá to, že to je všechno vyčištěné. Jo, dobře, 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 žádný škorpioni, tohle to bylo teda těsné. Tohle by se měli snad i přežít. Pokud by jsme potkali, no, dva škorpíky. Ty šváby mají docela velký útok. Už si nepamatuju. Ale, co pak to tady máme za hodinečky? Tak, přál jsem si je, mám je. Ale na tohle nepřežijem. Jestli nebude teď kritický, tak to nepřežijem. Tohle není dobře. Na toho posledního potřebuji kritický úder. Když teoreticky už je sám, možná to vyjde jen ťak tak. Jo, je to tam. A máme tady special oblek, ne special. Special to není. Je to, že tady není. To, že není k dispozici. Škoda spacáček, to znamená, že do téhle místnosti už radši nepůjdu. Protože bych tam mohl krutě zemřít. Tam by mohly být dva škorpíci a to už bych opravdu nepřežil. Abych nepřežil ani jednoho. Takže jdeme pryč. Tohle to rozhodně opakovat nechci. Gold watch, zlaté hodinky. Výborně. Dvě nuka koli a návrat bude ale až za 7 hodin. To bude stát 7 nukakol. Ne, 4. Vlastně jo, jedna nukakola jsou 2 hodiny. Já jsem docela zvědavý na to zvěratko. Tak si ty 4 nukakoly tam dáme. Tak kolekneme. Máme tady recept na autopipe. Fragment obýváčku a tady dostaneme peníze ještě jednou za místnost, kterou už máme objevenou. Tak tady je další rare zbraň. Už jsem mohl vycraftit další. Tuhle tu si otevřem, tak proč si ji zrovna neudělat? Tak na chuť.
A dáme si ten další úkol a pak se podíváme na to zvířátko. Takže jdeme dál. Takže proskoumáme Vault 813. Teď už se cítím trošku bezpečnější, jsme přece jenom tři. Ale jít sám proti tolika škorpionům, byla to možná i otázka trošku štěstí, že jsme to přežili vůbec. Vlastně určitě to byla otázka štěstí. Zatím nic. Zatím průzkum nic nepřináší zajímavého. Pyžamo. Pyžamo potřebujeme, máme málo pyžámek pro svoje obyvatele. Oni pak spí nepokojně. Nemůžou se řádně mazlit. Zatím nic. To je taková procházka růžovým sadem. Nebo nás tady čeká něco velkolepého. Dohlížitel Alvarez. Malpolis neexistuje. Máme prozkoumat nějaké kanceláře na severu. Dobrá. A podívejme se, na jednou hodinky se nám tady množí. Máme svačináčka pěkně. Takže i tenhle ten quest asi uspíším a podíváme se na svačinku. Tak buď nás tady čeká neskutečné zlo v tom spodním patře, nebo tohle to byl nejlepší úkol, který jsme zatím plnili. Nebo jeden z nejlehčích, pochopit, tam byly ještě lehčí na dvě místnosti, ale... Nuka Cola dokonce jako malý dárek, malá odměna. A to jsem z toho blázen. Žádný útok, nic. Je tomu tak? Poslední místnost. Nevěřím tomu, že se ještě něco stane. Neskutečné. Mám výbavu. Neuvěřitelnou výbavu. Chudák Englund. Bojoval jak zvíře. No tak se vracíme zpátky. A pěkně do Valtíku. Tři. A já to obětuju. Máme 54. Teď jsme ještě jednu dostali. Jednu jsme získali tady během questu. Všechno kolektneme. Máme tady další fragment. Tak. 10 ze 14 vzácných zbraní. Ještě rozdám úkoly. Tohle vypadá pěkně, ale. 5 síly, 5 inteligence. No, proč ne? Ale počkat, ještě se podívám tady. Jaké je pokračování tohohle úkolu? 3 hodiny. 4 hodiny a to je dnešní úkol, já si ho vezmu. Proč? Jo, my nemáme žádného takového borce, který by měl 5 síly, 5 inteligence, to je zvláštní. A co Michael Stewart? Ale to se asi nedá dohnat tím oblekem. A to počítá bez obleku. Dobrá, nevadí. Dáme si něco jiného, dáme si tedy pokračování toho dobrodružství v centru Wildpolisu. Vezmeme si tady šášu. Paní stavařku. A niňá. Se připravím radši na tuší odpor. Tak běžte hoši. Máme tam ještě nějaký úkol? My jsme poslali ještě jednoho.
to ještě dáme dořešené, to snad asi nikdy ani nespustím. No, tak zatím nechám být. A po dlouhé době asi pošleme nějaké hrdiny do pustiny. To znamená Ves Englunda, kterému bych zase rád vrátil jeho krásný obleček, ale vůbec se tuším, kde... Horor vysoká si. To má někdo na sobě, že? Science fiction ne. No tak počkat, přátelé, kde to máme? Tady. Tak šup, dej si to, co ti patří, co ti náleží. Řekněme, že máš jednu z nejsilnějších zbraní. Máme ti 10, máme ti 5 a vyraž. A máme tady někoho na kafíčku. Nemáme. Nemáme nějakou silnou postavu. Mildred West se tady fláká. Kombat. Tak dáme jí toto. A ty máš jakou kočku. Jo, to bychom chtěli. Potkat někoho v pustině, ale máme tady jezdce, tak si ještě počkáme. Co nám tady jo, tady máme dokonce pana lahvičku. Tak tady jsou Randy a Laura jsou téměř na 100%. Co se týče Perception. Dona cvičí, to má ještě málo. Tady už dochází k tuhým bojům. Přímo s Handym. A vůbec se chlapci netěšte sem. Tam dostanete pořádně na zadek. No tak pojďte, tady se to zvětšíme, tak. Přátelé, přichází jezdci, na scénu přichází jezdci. Jo, takhle, oni se tam ještě bojují pořád dál. No, tak už je to stále vyřízení. Jo, to je ono, dej nám peníze ještě do toho. Tak ještě budeme bojovat tady. Proč ne, máme tady prostoru dost. Takže Englunda máme na 50. tedy maximálním levelu. Kolik dalších obyvatel se blíží minimálně, tak Mildred West a Henry Frost mají přes 40, respektive 40 a více. Tak tady už je to rychlovka, tady už padáte jak švestky. Tady churavoučkej tohle ten, pojď si hajnout. A to prodáme. Tak, výborně. Mildred, já tě chci taky poslat pryč. Kde seš? Zase tady. Takže tě uchopuji. Dávám ti 10 timpaků, dávám ti 6 Radaway a vypadni. Ještě se podíváme, takže za 2 hodiny, za 3 hodiny bude toto. Ale to se podíváme až zítra. Englund nenašel ještě nic, ale určitě najde. A my se podíváme na ten balíček a na naše nové zvěratko. Tak co nejdřív? Balíček, pojď. Jídlo.
zátky, autíčko, country girl, obleček, který ještě nemáme. Zase nic. Tak pojď aspoň zvíře, něco ultimátního. A další kočka. Britská kočka, no tak to je fantazie. Maruško, vítej. Moje krátkosrstá britská kočka. A dvakrát léčí rychleji. Dobře, tak to je skvělé. No přátelé, tady máme ještě splněný úkol. A to bude pro dnešek vše. A já se těším pochopitelně na zítra, nebo další díl. A pochopitelně like nebo odběr potěší. Mějte se hezky a čau.